Poradenská firma Regus nedávno zveřejnila výsledky svého výzkumu míry stresu zaměstnanců ve světě. Podle výsledků vzrostla za poslední rok míra stresu u 75% zaměstnanců účastnících se průzkumu, čímž se Čína dostala mezi země s největší stresovou zátěží. Co je příčinou takových výsledků? Podle výzkumníků se na nich podílí především tři faktory. Povaha samotné práce, finanční ohodnocení za ní a také vedoucí zaměstnanců. Podle zaměstnance pracujícího v šanghajském zákaznickém servisu jej stresuje především dlouhá pracovní doba. V Šanghaji je na vás obecně vyvíjen velký tlak. Musíme vstávat brzy ráno a domů se vracíme až pozdě v noci. Není tady ani moc míst, kde by se dal trávit volný čas a ani můj plat není moc dobrý. Pracuji celý den a tak už mi nezbývá žádný čas na můj osobní rozvoj, na to, abych se zdokonaloval a naučil se něco nového. Jeden z obyvatel Pekingu NTD odpověděl, že nejvíce nyní lidi zatěžují především rostoucí životní náklady. Jen za poslední 4 až 5 let náklady na pořízení bydlení vzrostly 3x až 4x. Měsíční mzda se přitom pohybuje kolem 10 000 juanů. I někdo s dobrým platem, i kdyby ušetřil každý juan, by musel šetřit 3 měsíce, aby si mohl koupit byt o velikosti 35 metrů čtverečních. Podle společnosti Regus mají Šanghaj a Peking největší podíl zaměstnanců trpících stresem. O nárůstu stresu za poslední rok zde mluví 80%, respektive 67% zaměstnanců. Pro srovnání celosvětový průměr je 48%.